No, když jsem nad tím přemýšlel, protože tu otázku jsem znal o trošičku dřív, že? Tak mám pocit, že to nejdůležitější, že byly dvě věci. Jedno, že bylo jako spolužáci a druhá důležitá věc, že bylo prostě ten jako ten čas jako toho hájení. Prostě, já jsem to měl ještě takové drobně specifické, protože já jsem studoval v Brně na FAVu a přešel jsem na AVU jako v půlce studia. Byl jsem tady nejdřív na stáži, pak jsem se domluvil, že tady zůstanu, takže vlastně jednak jsem měl srovnání trošku s jinou školou a měl jsem splněné ty teoretické předměty, takže já jsem se v rámci AVU v podstatě soustředil úplně jenom v podstatě na ateliér. Jako. Vím, že jsem musel chodit ještě do tělocviku, ale jinak jako, což bylo super, protože prostě, a ještě v té době taky byla jaksi možnost si to protáhnout o jeden další rok, takže jako využili jsme toho ve velkém množství, než se to myslím zatrhlo. Takže jsme studovali do sedmáku, hodně lidí a prostě bylo to jako bezvadný, protože byl tam prostě ten čas na to soustředění a zkoušení nových věcí a všecko prostě bez nějakého rizika. Nebyly žádné velké úkoly v tom ateliéru, kde jsem studoval u Jiřího Sobka, tak prostě se v tom člověk musel dost jako vymáchat sám. A bylo to skvělý, prostě, protože potom jako po škole tyhle ty věci samozřejmě se hledají těžce, i jako to hájení toho, že člověk dělá něco smysluplného, ale přitom zároveň jako jsem jako nechodil moc do práce, nebo tak prostě dělal jsem ateliér. Takže to bylo skvělý, no. A druhá věc jsou ty spolužáci, nebo i lidi, kteří prostě generačně tam byli ve vedlejších dveřích, tak to bylo prostě fajn jako mít možnost se podívat na úplně jiné přístupy a samozřejmě nevím, jak se to mění v čase, že jo? Já úplně neznám dnešní situaci, nebo znám, ale ne tak úplně přesně, ale v letech, kdy já jsem studoval, tak ta škola byla hodně taková jako barevná, takže prostě byl tam rejstřík jako přístupu úplně jako široký, i třeba jenom v té malbě, která mě zajímá jako nejvíc. A, takže to bylo prostě skvělý. Jako byl prostě pro mě bezvadný základ jako pro další jako činnost. Já jsem nad tím přemýšlel, ale jako já vlastně jsem takhle jako kriticky nad tím jako nikdy nějak nepřemýšlel. Určitě by se něco jako našlo. My jsme měli... tehdy jsme třeba jako by trošku jako bojovali s profesorem, jako že třeba jako málo mluví, jo? Nebo že málo jako... Ale já tak jsem přišel z toho Brna, kde jsem studoval u Jiřího Načeradskýho, ten byl strašně intenzivní a prostě hrozně úkoloval, vyžadoval, trošku to bylo až takový jako... do střední školy, na to, že jsme už byli dospělí lidi a ten přístup toho Jiřího Sobka, který to nechával toho člověka v tom vykoupat, mě vlastně strašně jako vyhovoval v tom srovnání. Ale samozřejmě třeba jinak by to mohli cítit lidi, co tady byli jako 6-7 let v jednom ateliéru. Jo. No, takže já jsem jako nikdy nebyl nějaký úplně kritický, že bych jako, já jsem byl fakt rád, že jsem tady byl a žádný nějaký velký jako potíže s něčím, co bych jako teďka uměl pojmenovat, jako v podstatě nemám. Jako. No, já myslím, že to jsou takové univerzální případy, samozřejmě jako někoho ten konec školy jako nastartuje, že chce prostě, takže já jsem byl z takové generace, že jsme jakoby nebylo příliš příležitostí třeba jako k výstavám a tak, ale furt jsme jako dělali a jako se ještě podporovali navzájem třeba ta generace těch spolužáků a podobně. No, takže po škole prostě bych řekl, že klasicky jako člověk vypadne do té reality, tak je to na jednu stranu jako těžký, protože prostě ztratí tady to hájení a musí se od sebe začít starat trošku víc, jako, což předpokládá třeba nějakou práci a tak, no ale zároveň, jak už jsem měl takové návyky třeba jako pracovní v tom ateliéru a tak, takže to bych řekl, že prostě mi jako zůstalo a že prostě to používám dodnes, no, takže si myslím, že to je strašně individuální a je asi v pořádku, že to pak spousta lidí třeba se mele a začnou dělat věnovat se třeba něčemu jinému, ale mají nějaký ten základ z té školy, takže ono jako těch příběhů je prostě strašně moc. Jako.